Mistrovství světa v hokeji 2015 v květnu je pro mě jedna z událostí, fanouškovských událostí tohoto roku. Těším se moc a nejen, že budu sledovat v hokeji v televizi, ale taky se zajdu do haly, pokud mi to vyjde čas, abych naživo fandil. Mám hokej moc rád. Rád se pochlubím, že bruslím, dokonce se rád pochlubím, že bruslím i dozadu, překládám doleva doprava a stejně tak rád se pochlubím, že jako žák jsem hrával hokej za Vítkovice a začínal jsem s Frantou Černíkem, který to hokej dotáhl teda hodně daleko, ale zase já na rozdíl Franty hraju trošku líp na kytaru. Chlapi, takže v květnu díváme se na hokej, ať už teda v hale, anebo doma, když se nedostanete do haly. Jo? A kdyby náhodou ženské nějak reptali, tak v nejhorším případě koupíš druhou televizi, ať se můžou dívat na ty svoje seriály, a nebo to je taky dobrý způsob, holky je třeba přitáhnout k tomu hokeji. Holkám mnohým se ten hokej líbí. Takže čumíme, fandíme a čumte na to.